naší nejvyšší domácí ligy Mastercard Hitpoint Master závěrečný kolo. Ještě nemáme rozhodnutý, jaký budou přesně účastníci playoffs. Můžeme bojovat i o druhý místo a jsem rád, že to dopadlo, takže to poslední kolo není o ničem a že jsme pořád zvědaví, jak se to celý dneska vyvine. Jo, nemáme tam úplně ty přímé souboje jednotlivých týmů, ale do posledního zápasu opravdu to bude napínavý a budeme rozhodovat, kdo půjde dál, kdo dál nepůjde, kdo bude mít už zajištěný světavy a upper finále. A taky se dozvíme, jestli Entropics zvládnou ten neporazitelný split, anebo jestli DNA právě ve svým nejdůležitějším zápase budou schopni překvapit a porazí zatím neporazitelné. Jo, a předtím, než se pustíme na to, co nás čeká dneska a co přesně ještě celky budou usilovat, tak se pojďme zhrnout to včerejší kolo, protože jsme víme, že měli takhle kolo v pondělí. Můžeme asi klidně začít vyhlášením MVP, toho nejlepšího hráče za to včerejší kolo, kterým se stal Silk z týmu Brut, který měl obrovský výkon na Lušnovi, naprosto insane statem, myslím, že tam bylo nějakých skoro 40% poškození svého týmu, jak na to tam vyskočí Silk, to absolutně zničil a v tom jako klinicky čistým výkonu proti DNA, tak dopomohl dost silně Brut v tom, aby si lokli playoffs a také, aby to zkomplikovali DNA. 100%. No hlavně, že jo, to vzájemný skóre, to skóre, co oba dva týmy měli, bylo 7-5 a teoreticky oba týmy měly být hodně blízko sebe. DNA tu výhru potřebovali, mají dneska těžšího soupeře, ale Silk řekl, hele, vemte mě Lušna na midlane, ty vem Iverna, ty vem tanka a já vás potahám. A jak řekl, tak se stalo, tady to je 38,5% celkovýho damage, 11,3 CSK za minutu. Killová participace 92,3% a hlavně Brut nestratili jediný kill proti DNA. Velký statement, obrovský rozdíl mezi oběma celky, co měli stejný skóre a tímhle se Brut oficiálně loknuli do playoffs, to je jasný, ale díky tomuhle výkonu můžou ještě dneska hrát o druhé místo. Jo, a i že to zrovna tomu Lušnovi, protože to si myslím, že je zrovna jeden z dalších marksmenů, který by nám mohl víc začít promolovat do té midlane. Včera na něm předváděl úplně neskutečný výkon Cap, že jsem si říkal, ten Lušnovi může být až tak dobrý. A s tím, co předváděl Silk, tak třeba i na tolo marksmena. Mimo Tristánu a Korku jako tu hlavní dvojici, tak se dostane trochu víc, že jo, může odpovídat taky do těch marksmenů a prostě hrát tu linku, jo. Takže to si myslím, že je takhle dost fun a dokud prostě tíhle marksmeny budou silní, tak dál se budeme točit té marksmeny metě a když máš midlanera, který umí zahrát tyhle piky, což Silk rozhodně umí, tak seš na tom jako tým skvěl. Jo. Silk, že jo, sám o sobě je velmi dobrý midlaner, ale ještě jakožto Španěl, tak dostal po výhře jeho národního týmu ve fotbale Eura, že jo, takový buff navíc. Jasný. Chudáci Denny to odskákali, takže za mě zasloužený MVP, byl tam víc kandidátů, ale Silk na Lušnovi absolutně bezchybný výkon. A Brut takhle posouvá tedy zase blíže tomu druhému místu. Jo, a zároveň mimo MVP, tak taky hlavně Junglezi teda soupeří o healera sezóny, což je takhle ta pak cena nebo ta trofej, kterou si můžou odnést hráči od Ibalginu. Je to po základní části, takže teďka po tomhle kole to bude mít rozseknutý. Uvidíme, jakmile dostaneme grafiku, jak je v tom s tím první hráč. A myslím, že tam byl docela pěkný náběh pro to, kdo drží toho prvenství, takže by si to mohl udržet a už takhle mít tu pěknou trofej jako takovou hezkou odměnu za ten split. Takový milý bonus, že jo, co si pozbírá. Jo, my jsme to tak nějak počítali a neznámý měl ten náskok, že pokud by přibyl zase, vyhýloval stejně jako poslední, tak by ho nedohnal. Tohle. Je aktualizovaná tabulka, Tome? Je? To si nejsem jistý. Protože nejsem si jistý, ale vypadá stejně jako včera. Jo. Takže ještě se to může trochu zamíchat. Já si pamatuju ty počty, já si pamatuju zhruba těch 5000 za to minulý kolo mezi oběma junglery a těch 13 nebo kolik tam bylo právě mezi tím druhým a prvním celkově. A tady aktualizovaná tabulka a neznámý nejenom, že si udržel to prvenství zatím, ale taky podskočil ještě víc nahoru. Tuhle chvíli teda 25 tisíc healingu k dobru nad Pšibilem. Jaký ten by teda musel hrát Soraku v džungli, aby to dohnal, nebo tak to nefunguje, že to by on musel dostávat healy, tak by to muselo být naopak. Každopádně neznámý, má ten náběh, ale to by schválně, jestli víš, která druhá role je nejblíže tomu vrchu tabulky. No, tak to by mohly být asi... Asi marksmeni? Jsou to plendři. Jsou to plendři? OK, tak to healingu je tam, se tam takhle nastrádá dost od těch piků, že v džungli je to prostě z těch džungli temu, že takže tam to prostě ti džungleři farmí ve velkým, takže neznámý hodně blízko, nebo nejspíš, že se měl odníst tu hezkou trofej od Ibalginu za tuhle pěknou statistiku. A
Taky pak budeme mít i druhou možnost pro junglery taky získat trofej, což je ten Cactus Herald, to byl nejúspěšnější s Heraldama. Tak je to Spooky, který momentálně vědě, za ním přibyl, za ním Jakey, takže přibyl vede. Takže přibyl úplně první v téhle statistice, takže aspoň takhle všechno nepůjde neznámýmu, to tak vypadá, že by se to mohl zrávno přibyl takhle v závěru. A pak ještě přemýšlím, jestli máme něco takhle, co bychom potřebovali zhrnout, ale myslím si, že už ještě samozřejmě vás moc rádi pozveme na finále tady naší ligy, která se dneska, když se dohraje dneska základní část, myslím, že někdo bude hrát playoffs a tři týmy, tři takhle nejlepší antropekti už jsou luknutí ve Svitavách a po dnešku uvidíme, jestli se zvládnou loknout Unity na tom prvním místě, na druhém, nebo jestli Bruci ho vybojují a budou mít taky takhle rovnou stupenku do Svitav, takže 3. a 4. srpna Lupeny už jsou v předprodeji, VIP, kde jsou nějaký hezký bonusy, podpoříte akci a dostanete nějaký pěkný balíčky, zároveň pokud se chcete hodně plasnout přes kapsu, tak je tam i challenger lístek za 5, ale máte k tomu catering, máte k tomu i nakouknutí se do backstage, nebo celkově se můžete hýbat v té backstage, takže kdybyste si chtěli ještě dát takovýhle extra jako enhanced zážitek z finále naší nejvyšší domácí ligy, tak můžete, Lupeny, odkaz na VU vám bude lítat někde v chatu, že kupujete, zařizujte ubytka, držete ubytka v těch Svitavách, často rychle mízí, abyste měli takhle něco pěkného a my se na vás tedy 3. a 4. srpna o tom víkendu budeme těšit. A dneska budeme vědět i které dva týmy a potom které dva týmy ještě budou bojovat o tu účast a tohle už je ta tabulka před posledním kolem. Předtím, než to uzavřeme v tuhle chvíli, ve hře máme poslední dva celky. Je to tým Parakeet a je to tým DNA. Kdy Parakeet můžou dorovnat DNA, mají OGC jako svého soupeře, zatímco DNA hrají Entropic. Můžeme dojít k tomu srovnání na tom skóre 7-7 a může rozhodovat teda ta druhá lepší půlka, která by měla být na straně Parakeet, toto by mohlo znamenat, že DNA tedy i přesto, že většinu času se pohybovali v té vrchní půlce tabulky, tak to nemusí zvládnout a nemusí to dotáhnout. Jo, je to tak, jsme v pozici, kdy DNA sice drží ten osud do vlastních rukou, ale mají mega těžkého soupeře v podobě Entropic, naopak Parakeet na dnešek mají OGCčko, takže tam se jsou velký favorit a Parakeet teda co dneska zvítězit a potřebují, aby Entropic dohráli teda ten čistý split, byli na 14-0 a už vlastně po tom prvním zápase budeme vědět, jak to bude. Dře DNA vítězství v tom úvodním zápase, který dostane proti Entropic, znamená, že jsou end do playoffs a Parakeet mají smůlu, i kdyby vyhráli a pokud DNA prohrávají, tak naopak DNA mají, nebo tak Parakeet musí zvítězit a pak by měli tu lepší druhou polovinu. Pokud by Parakeet nezvítězili proti OGC, což pořád samozřejmě je málo pravděpodobný, tak by DNA mohli postoupit, i když by tedy prohráli. Takže teď jsem se ještě trošku upravil, abych to řekl takhle přesně. A pak o to druhé místo, tam by museli Brut doufat, že Unity nezvládnou tenhle zápas Glor, že Brut porazí osobu, což můžeme docela očekávat, a pak bychom dostali ten tiebreaker, o ten přímý postup do Svitav, o ten život navíc v playoff, což je hodně velká věc. A jsem rád, že když Unity dlouho seděli na tom druhém místě, tak neutekli úplně jak brutálně a v tom dnešním kole pořád se o to druhé místečko takhle pere. Ale drží se za mě Unity a to je to, co já hrozně rád vidím, že jsou chlapci schopni ty dobrý výkony převádět konzistentně. Není to to, že by utíkali Brutu, že by utíkali DNA, Parakeetu o nějaký velký takhle počty her, ale i to skóre 9-4 v tenhle moment, nebo i kdyby na konci 9-5, tak si myslím, že je víc než dobrý a ten progres, ten upgrade v rámci Vinda klidně, tak proběhl a Unity jsou extrémně dobrý tým a je to tým prostě, ze kterým musíme počítat. To jsem hrozně rád, že vidíme, protože jsem možná bál, že bez IPMa to nemusí fungovat, my jsme Vinda neznali tolik, my jsme o něm nevěděli, jak zapadne. Zapadlo úplně na jedničku a zbytek týmu se ještě klidně taky zlepšil a díky tomu to druhé místo dneska absolutně jenom v jejich rukou. Jo, je to tak. Mně se líbí, že na jaře to byly takhle, že Glory Unity, co se připojilo do naší první ligy z druhé, tak to nejprve byli Glory, kteří to absolutně posmurfili. Unity taky měli krásný první split tady v Mastercard Point Masters. A teďka v létě Glory sice klesly, ale Unity ty to posunuli ještě takhle o kousek dál a můžou být taky rozhodně velkým hráčem od EMEA Masters tentokrát, protože to místo je opravdu k mání, že máme tam Entropic, jasný, ti by to měli zmáknout, s těma už počítáme v Evropě, ale kdo budou, teda 4 týmy celkově, no, takže já jsem zapomněl, že máme to nový formát, takže tam už to se to lokuje, že jo, máme tam teda Brut, máme tam Unity, máme tam Entropic a od EMEA Masters od Evropu, je to mezi tím posledním místem, na to se ještě musím druhou přiřadit, což je super, mám to nového formátu, víc týmu se může takhle předvíc, dostane tu šanci a může pokračovat v tom splitu, než aby to jenom skončilo
tím domácím, i když by se třeba dostal do playoffs, ale pak skončila tom třetí nebo čtvrtém místě. Tady ještě průletíme zápasy, jak jsme říkali, DNA mají osud vlastních rukou, výhra znamená postup do playoffs a Parakeet už pak nemají šanci. Pokud ale DNA prohrají, tak pak budou muset doufat, že Parakeet prohrají ten svůj souboj. Jo. V jiném případě by pak DNA nepostoupili na právě úkor, nebo Parakeet by postoupili na úkor DNA. V rámci těch papírových předpokladů dneska máme dobře rozvržený ty zápasy, protože pokud si podíváme na první dva zápasy, měli by vyhrát Brood a měli by vyhrát Geoentropic. A potom by to znamenalo, že jak DNA, tak Brood budou čekat na výsledky těch následujících zápasů. Kdy DNA budou fandit OGC a Brood budou fandit týmu Glor, aby byli schopni srovnat unity na tom druhém místě, kde tam si úplně nepamatuju, jak byla ta druhá půlka. Každopádně je to hodně zajímavě teda takhle načrtnutý na dnešek. Všechny zápasy potenciálně můžou mít obrovský význam v rámci těch finálních standingů. Myslím si, že nás opravdu čeká jedno z těch zajímavějších posledních kol. Jo, a pomalečku už se můžeme teda blížit k tomu úvodnímu duelu. Hráči už se nám podle mě pomalu připravují na draft, tak si to ještě tady celý, dáme si takový ten kartičký preview, že jo? Jako vždycky Geoentropic velikánský favorit, ještě když se podíváme, jaký výkon předvedli, no spíš nepředvedli. Včera DNA, prázdná hra, dostat perfektní hru bez killu pro DNA proti týmu Brood, to není úplně zápas, který tě naladí na to seknout Geoentropic, ale DNA, zase jsou tam takový hráči, kteří to dokáže hodit za hlavu, nikdo to naplno, ale víme, že DNA, a i kdyby tady předvedli svou nejlepší hru, tak pořád by to měl být Geoentropic, co vítězí, a je to spíš o tom, jestli Geoentropic si dneska vyberou nějaký blbej den a prostě to nenajdou. Jo, my jsme spekulovali včera, že možná kdyby DNA teďka tenhle zápas přenesli nějak na prk na svitalské fabriky, kdyby se z nějakého důvodu to poslední kolo hrálo před obrovským crowdem, tak by DNA měli šanci, ale s tím, jak zatím vypadá tahle základní část a hlavně s tím, jak vypadají Geoentropic, tak to pravděpodobně nevidíme, protože DNA pár hodně slabých zápasů, jako třeba ten včerejší a hlavně Geoentropic, kdyby se podíval zpětně na těch 13 zápasů a položil si tu otázku, kolik zápasů mohli Geoentropic prohrát, tak odpověď bude možná jeden nebyl čistý, možná dva, něco takového. Zbytek byl víceméně bez nějakých větších komplikací, takže Geoentropic zatím proplouvají základní části absolutně bez problému. DNA tam naráží do ledovců a v tuhle chvíli se Titanic pomalu, ale jistě začíná potápět, už je tam díra. A zpravit ho proti zrovna týmu Geoentropic prostě bude hrozně náročný. Jo, a byl by to veliký neúspěch pro tuhle sestavu DNA, že ji neuvidíme v playoffs, protože ta sestava za tímhle cílem byla postavená, že jo, sestava, která by se klidně mohla dostat do Evropy, ale zkrátka DNA ty výkony hodně unikaly a nedokázaly se jim najít prostě to, jak správně hrát, najít nějakou tu konzistenci, tak DNA občas, že jo, tam chvilku to vypadalo, že třeba DNA už se chytí a začnou se zlepšovat, ale pak prostě přijde nějaká jedna, dvě hrozně zkažené hry a najednou se říkáš, jo, DNA ti se prostě v tom pořád motají, naopak hráš proti tomu nejvíc konzistentnímu celku, tomhle splitu, a když DNA drží ten osud do vlastních rukou, tak ty šance, ty papírové předpoklady nehrajou dneska v jejich prospěch. Pojďme se rovnou podívat do draftu a s čím DNA teda vstoupí do té jejich možná poslední hry téhle letní sezóny. Zajra, Tristana, Ivern půjdou pryč proti týmu Geoentropic. Geoentropic se zbaví Rambla, Vá ještě proti Jekimu a i Sejuani, takže trochu větší fokus do jungle a i třeba respekt na ten top jungle flex té Seju. Jo, Jake taky včera hrál tu Sejuani, obecně to je pick, který asi DNA chtějí hrát, ale včera to prostě bylo hrozně zvláštní, hodně zoufalý, ta jejich kompozice byla čitelná, eventuálně absolutně neměla možnosti, jak hrát. První pick na LeBlanc, ale Manny je spokojný, protože dostane Corkyho, Aška taky hodně vyrostla na popularitě. Tohle je potenciálně ne flex pick, ale minimálně Tropic mají už ty zajímavé možnosti. Včera jsme viděli Denika na MFC, což teda byl dobrý banger. A DNA vezmou MFku. Hezký, hezký. Takže žádná MF, Ashbot, Timeless by hrát ještě, no Ashara ne, protože Zaira teďka v tom badu v rámci té prioritě v jungle, takže žádná taková oldschoolová botlane v tu chvíli. Nejspíš ta Ashka zůstane na Marksmanově, Jakey půjde se k Xenovi, to je champ, kterýmu se DNA opakovaně vraceli, a když prostě nefungovaly nějaký ty víc zajímavější jungle picky, tak prostě posadíš Jakeyho na tuhle jungle postavu. Mene, já jsem čekal i třeba to Lushna, protože Mene měl skvělou hru s Lushnem do té LeBlanc, a nakonec se říká, že s tím Korkem to bude ještě lepší a že si tu linku komfortně uhraje. DNA teda velká sázka na to, že Staníkovi se bude dařit a že se s tou LeBlanc urve, protože zase je to postava, která často se ocitá v tom banu. Staník má rád tady tyhle playmakery, takže musí přijít pořádný step up. Staník musí najít prostě fantastickou hru, ale
na Blanc ten vykřičník bude. Jo, 100%. Není to ten pick, který bychom vydávali až tak často jako tu první volbu. Každopádně tady je pro něj Danny Dow. Entropik na tom botu se rozhodli to vzít hodně opatrně. Máš Broma proti TMFC, proti Bullet Timeu. To zní jako poměrně velká pohoda, kterou by takhle Entropik na botlince měli mít. Navíc MFK si úplně nemůže dovolit roztahovat ten Bullet Time proti Ježce, když tam potom je extrémně na ráně na ten Enchanted Crystal Arrow, takže potenciálně tenhle takeaway nemusí být úplně tak zázračný pro DNA. Jo, fokus na supporty. Rakan, který by byl skvělým pickem do Brauma, a Leona, která když do ní by si Brauma zahrál tu linku, tak pořád je to agresivní pick, který by mohl se urvat s tou Miss Fortune, měl by silný brzký skirmiše, strojde tady nahor na Sameru proti Denimu, takhle malá zpráva směrem k Marksonovi týmu DNA, který si občas nějakou tu Sameru pinkne, ale tady víme, že by to nejspíš měla být AMF pro něj. Leda, že bychom flexili AMF na tu support pozici, že bys našel nějakou double range dvojici do té ešky společně s Braumem, ale to si pořád myslím, že může být velice riskantní, ale pořád je to možnost. Maokai pro Entropik, zase prostě solidní jungle pick, a když tam není ta Sejuu a hledáš do jungle něco, co bude relativně tanky, přes poskytne ti engage, tak vždycky sáhneš po tom stromu. Jo. Chtěl jsi hledat asi APčko, alternativa tam byl Brand, třeba kdyby si chtěl více ten damage než ten setup, ale i ten Maokai samozřejmě dává smysl, akorát v trošku odlišný roli DNA dokončí ten botlane přes rel pro Vaskeda. A draft teďka dokončí pickem pro Velkoma, kdy včera to byla Vayne, která si získala trošku výhody a potom nebyla úplně faktor, ale to se samozřejmě dá říct o víceméně všech těch picích, co včera DNA měli, protože jim to opravdu hodně nesedlo. Co tentokrát, co Velkom naslepo zvolí Velkom, jenom Kesante, nic takhle zajímavého. To dává Robovi, že jo, šanci klidně piknout si Renektona, že jo, to může být taková klasika pro Roba. Příjemný matchup, máš asi něco víc do té early mid game a myslím si, že celkově Brenskoje by se tady hrál víc než v pohodě do toho draftu. Kdybys hodně chtěl, tak tam prostě plácneš to tanka. Měli jsme hodně třeba Ornu teďka Felicí ty poslední dny o víkendu a prostě jsme tam měli mečnutý ty tanky, tak jestli třeba Entropik o tohle si bral nějakou inspiraci nebo půjdou pro nějaký zajímavější pick. Bude to ten Rensek, takže Robo, velký komfort pick pro něj, Champ, který samozřejmě je hrtelný téměř v každé metě a teďka vypadá, že Renekton je poměrně silný, takže líbí se mně tady tenhle pick. Máš něco trochu aktivnějšího, protože zbytek kompojece Entropik s tím Maokajem, s tím Korky může být trochu pomalejší oproti tomu, co mají DNA, takže mít takhle silný onlinera, to si myslím, že hezky takhle dokrášlí ten draft, který tady Entropik mají. Jo, řekl jsi o tom topu opravdu hodně a přitom je to Cassante Renekton, že jo? Jo. Já ti to brát nebudu, to message top laner, ale když jsem viděl toho Renska, tak hned jsem začal přemýšlet o druhé straně mapy a v tu chvíli mě to přestal zajímat, protože Dini, že mají tu MF-ku a teďka, co s ní, jaká je ta její myšlenka, protože teda vypadá tady za mě dost špatně v rámci toho, co má tvůj soupeř, v rámci toho, jak jsi ji sám nastavil a jakožto ten druhý damage dealer, tak úplně nevím, jak má ta lekou pozice fungovat upřímně. Myslím si, že jsi hodně naběhl do té MFky v rámci toho, že se zbál Denika a jeho piku právě na tuhle potenciální supportku. Jo, je to, já souhlasím, protože DNA opravdu, ty win kondice jsou takhle hrozně úzký, budeš doufat, že se nějak LeBlanc urve, ale přitom Mene měl svůj counterpick a víme, že Mene má jako fantastickou formu a že prostě ví, co do té LeBlanc hrát, že ho hrál toho Lucian, teď preferoval teda toho Korky, když na Lucian byl k dispozici na té dva dvojice, jako pro hrát tam engage srel. Samozřejmě máš flash, takže to vždycky můžeš něco vymyslet, ale do toho Brauma je to hrozně těžký. Bude tam muset dost pomáhat jakey a kolikrát ta Ashe Braum dvojice je schopná uhrát i nějakou 2v3, když prostě ten setup není úplně clean, když ta MFka se tam nezvládne úplně dostat a pořádně to podpořit. Takže DNA, no, mám tady docela velký strach. Myslím si, že Entropik mají o dost solidnější a o dost lépe funkčnější draft a DNA možná i, jak se zalekl, že o to, co jsme tady měli včera, tu teda misku pro Denika, tak DNA je jako rychle získali pro sebe, ale pak neměli úplně jako nutně ten plán, jak vlastně tu misku zapracujeme do toho draftu. Sice ji ukradl Entropik, ale kdo říká, že ta miska pak musí být pro DNA dobrá? Jo, přesně tak. Ono je trošku něco jiného mít tu misku na supportovi, kdy ty jsi pikl ten pick na linku, kdy tvůj super si trošku do ní naběhl v rámci teda té nepochopitelné Kalisty do Ashky a ještě k tomu potom si přidal tohle supporta. A Denik mohl být otravný, mohl poukovat, mohl panešovat, potom občas dával nějaký damage bullet time, ale nebyl na něj takovej tlak, aby dělal víc, než ten champion umí.
A tady to vypadá, že Danny má teda práci, která je vyloženě nemožná. Najít je angle na bullet time tak, aby si nedostal engage od Maokais, aby si nedostal Orenska, aby tě netrefila Ashka šípem, aby tě nevyburstil Korky, aby tě nezablokoval Brom. Hodně aby. A aby trefil aspoň 2-3 cíle. No právě, je to těžký. Je to hodně těžký, alternativně to samozřejmě může, a nebo spíš musí být Staník, který by teda musel popofnout, ale ten matchup na midu, že pro Mannyho, máš ten fleet, bude schopný přežívat, on to není vůbec špatný matchup, kolikrát s tím, jak Manny je naskillovaný, tak dokáže tyhle linky vyhrávat. Mhm, no tak úvodní zápas tady závěrečného 14. kola základní části, připomínám, o co se tady hraje. Entropik, ti už jsou krásně holknutí na první místečku, můžou jenom čistě dohrát split. Ten perfektní split, jako takový roztomilý mini achievement, k tomu naopak Dynamo Eklot to pokud zvítězí, tak postupuje do top 4. Pokud ale prohraje, tak by museli doufat, že Parakeet prohrají taktéž ten duel, co hrají dneska jako třetí proti týmu OGC. Kdyby by Parakeet totiž zvítězili a DNA prohráli, což je papírově takhle ten nejpravděpodobnější scénář, tak by to znamenalo postup Parakeet na tu lepší druhou polovinu. To bojo Raptory, Huky proti Ikimu, Smite, ten prošel nakonec Leopard Iky, oba jungleři zůstávají na levu, jedna, ale Iky má skoro celou dvojku, takže tohle byl neúspěšný invade. Od týmu Entropik, Strohde s Denikem se o to nějak chtěli zapojit, ale nakonec už museli zpátky na botlane, tam Denis s Vaskedem začali instapušovat tu první vlnu, aby pak mohli pokrýt Ikyho. A tady to vypadá, že Huky nezíská úplně to, co si představil v té early game. Redko spatří, teď doufal, že bude hrát třeba na Smite Advantage a vysmite nějaký mu to Redko, ale Jiky velice chytře šel na ty kragy. To už bylo moc deep pro Spooky, jo. Spooky má tady takový walk of shame zpátky do své vlastní jungle a tady Entropik ztratili na tom levelu 1 a DNA z tohohle vyšli velice, velice v pohodě. Mm-hmm. To je hodně fajn. Začátek takhle pro DNA, že ty potřebuješ klidně i malý zázraky v tomhle matchupu proti nejlepšímu celku. Entropik. Ty ale už pomalu přebírají tu kontrolu na té botlane a ono samozřejmě, ta MFka nemá moc potenciál se supportem jako JRL, pokud se nejedná o ty all-in situace, ale já chci dělat all-in situace proti Bromovi. To je vždycky hodně těžké. A v tomhle ohledu jsou DNA jakožto tým a jakožto botlane kombinace hodně čitelní. Mm-hmm. Kdy Vasket víceméně exkluzivně chodí pro ty engage support. Je to tak, když se podíváme oba junglery, tak nakonec myslím si, že to dopadne trochu hůř pro Spookyho. A když Entropik tady se nepodařilo využít ten brutálně silný level 1 Ashky s Braumem, tak DNA hlavně budou rádi, že z toho vyšlo dobře, ale nakonec Spooky měl něco zpomalený, že teprve začíná svoje Raptory, přebíjí do svého druhého kvadrantu jungle, zatímco Jakey už bude pomalu dokončovat. Blůčku může takhle být třeba brzo na top lane, ale to je zase něco, co by se Robo měl uhlídat, a pokud nebude hrát nějaké agresivní trady, tak by si řekl, jo, měl pohlídat, ale takhle aspoň DNA v rámci i toho, že Entropik prostě dávají outscale s tím jejich draftem a DNA se musí někde urvat, ať už to bude s tím Zenem, s tou LeBlanc nebo s tou Miss Fortune, když úplně nevíme, jak by to bylo, tak to jsou aspoň malý, drobný, hezký zprávy pro DNA, pro ty první. Mm-hmm. To, že přežíváš, je samozřejmě fajn, ale uvidíme, jak to bude fungovat dál na midlane. On to vypadá z tohohle pohledu dobře, pak se podíváš na farmu a zjistíš, že Manny už má jednu vlnu navíc, celou, z těch prvních pěti, takže to není reálně dobrý výsledek, Staník napušuje potom zpátky, ale Manny má recall, nic ztrácet sám takhle nebude. Na botu, tam alespoň je ta situace o něco vyrovnanější, ale v Starode taky bude pár CS-ek napřed, na topu se dá očekávat, že Rensek bude schopný tlačit a tohle může být taky teoreticky ten problém. Tři vyhrávající linky pro Entropik, pokud to hráči zvládnou zahrát tak, jak umí, tak kolikrát to může vypadat takhle a z toho Entropik prostě umí stavět. Mm-hmm. Jo, jak je teda u své botlane, brzo tam bude Spooky, ta potenciální 3v3, záží, jaký Vasky najde engage s tím flashem, ale zase ten peel zpátky, ta možnost, když DNA během to engage někoho rychle nezabíjí, tak ta autočka s Ashkou a s Braumem skrz ty slowy, skrz ten chase potenciál, ta je hrozně nepříjemná. DNA by tady rádi třeba aspoň procpali tu vlnu, našel nějaký solidní reset pro svou botlane, ale to se jim úplně nemůže dařit. Dařit, zatím se ještě nehýbou, to je na midlane po té první výměně teleportu. DNA tady tak pobíhají, ale právě ví, že úplně nemůžou fightit blízkosti té věže. Entropik si to moc dobře uvědomují, tak jenom drží tu pozici, teď už je to začne zpátky pušovat do DNA.
už to nic dalšího neudělají. A tady Entropek zase jenom zajistí vizi pro Sobot Lane, aby jejky s Vaškem něco nenašli a dál můžou komfortně hrát tu dala dvojku. Jejky už se musí vrátit do své jungle, Spooky přemýšlí znovu o tom invadu, znovu na těch raptorech. Tentokrát by to mohlo být. No, jsou tam posily. Spooky uvidí Vaske, ale je hodně vytažený. Tak tohle nebude dobrý. Spooky honem rychle reaguje a výborně se z toho dostává, ale ztráta flashe a tohle nakonec nebylo úplně dobře promyšlený, protože Spooky mu rozhodla jako hrozila klidně smrt, ale velice pohotová reakce. Jo, 100% tohle. Co úplně nepovedlo ani Dieny, tam Jakey se svým flashem vlastně nemohl úplně moc najít a Sonic tak potom udělal ten můstek pro Spooky, aby mohli s tím dvojitým Včkem dopředu a flashem potom přes Zeny dostává docela solidní damage od Staníka. Staník se ale potom nemá jak dostat dál a Jakey je zaháněn tady Menim, co nemá skoro žádný životy, z vršku může jít robo a Jakey je nakonec rád, že alespoň jednoho grabíka pro sebe securenul. To je hrozně nepříjemný, protože Staníkovi se teďka podařilo najít docela pěkný trady, nebyl samozřejmě nějaké brutální převaze, že by úplně drtil Menio. A měl šanci teď něco třeba vytvořit kolem midlane, že by Korky musel jít back, neměl by manu, měl málo životů, nebo na něho flash ne, nebo Zen, ale nebo Zen teda nemá flash, ale Stanik by mohl flashovat. Nicméně v tu chvíli, kdy DNA získají takhle nějakou malou šanci na midu, tak Robo jenom prostě s tím level 6 Renskem přeběhne z této plane a řekne, žádný takový, naši dva grabíci, naše Hanefruity pro midlanera a dá tlačí, takže takhle Entropik si krásně pokrývají navzájem ty linky a nedávají DNA žádnou šanci cokoliv urvat. Early game. Entropik ti nemusí nějak hantit zbytečně killy a chodit do zbytečně riskantních situací. Entropik se prostě hrajou na té své půlce velice pohodlně, nebo v rámci těch linek třeba tlačí, že jo, ty matchupy, ale sledují pohyb Jakeyho, nenechávají se nějak hloupě gangovat a všechno to takhle krásně, to je prostě krásně jenom jako namazaný stroj v téhle hře zatím. Jo, zatím je to prostě čistý takový klasický entropikovský. Žádná velká přehnaná agrese, ale prostě vyhrávající linky, dobrý individuální výkony, dobrá týmová souhra, securování objektivu a tak dále a tak dále, tak jak to známe z těch 13 map, co jsme zatím měli šanci sledovat. Entropik budou dále tlačit a budou moci eventuálně vzdít i prvního draka. A my jsme teďka měli chvíli šanci sledovat Dennyho Vaskeda, co prostě tu linku nevyhrávají a ta botlinka zatím nevypadá úplně nebezpečně. Jo, ta 2-2, tady prostě to nemůžeš hrát. Kdyby Vašek našel nějaký velký flashin, tak prostě nemáš ten damage, to je unbreakable. Tak i kdyby schytil oba hráče, tak prostě ty někam použije svoje Ečko, zablokuje ten bullet time a ta většina poškození Miss Fortune, to je to, co ona spolíhá, ten těch tradeů 2v2. A zároveň range, tak ten mečuje Eška, nebo samozřejmě má toho range i takhle o něco víc. A DNA ten prostor zkrátka nedostávají a tu misku hodně jsme se o ní obávali, s tím se i nedaří nějak aktivovat na midu. 10 CS deficit, k tomu ještě Entropik DNA i ztrácí platy. Na každé z těch linek na topu na botu už padl jeden na midlane. Ten první plat je taky brzo, velice blízko k tomu, aby spadl. A už jenom na základě toho, ale i když DNA, i když Entropik získali kill, tak Entropik na základě farem a plátů vedou o 1500 goldů. Trady na botu strojde inkasoval nějaký damage, ale pořád velkým komfortu, tady jenom zatlačuješ enemy botline. Kukuje na Drakeovi, to DNA, podaří se jim konečně vymyslet nějaký ten play. No, DNA by určitě chtěli něco vymyslet, to je jasný, na tom Drakovi mají šanci, Spooky drží svoje kořeny do téhle chvíle. Jaký půjde jen, Drak je hodně low, ale je to Vašek, který může být smazaný jako první solidní bullet time, který čankne Strudel, a Drakeovi ho pokryje, nakonec se umírá Vašek, ale Drake, ten půjde do rukou DNA, Jaký se snaží urvat. Aspoň jeden kill, ještě trochu nahituje Denika. Na goldy lepší pro Entropik, DNA alespoň mají jeden kill naspět a ten objektiv je. A to máš teda zatracený štěstí, že jsi tam lízal s Trodeho tím bullet timem na kraj, protože jinak by tam byla tragédie a tenhle play nedával smysl a byl hodně špatný, protože ani neměl prezenci z midu. My jsme v 10. minutě a DNA zkouší absolutně zoufalý situace, flipy třeba 10 na 90, možná ještě horší. Jo, vy si můžete rychle oskrnout QR code, nic si nějaký pěkný merch, Ocean Drake. Hezky rádi vidíme, připomínám, že každou hru, kdy dostaneme Ocean Drakea, tak takhle od Balginu si můžete odníst nějaký hezký ceny, takže i další hry, buďte připraveni, jestli nám tam padne znovu nějaké Ocean Drakea. Já věřím, že jo, protože ta šance, jestli mě moje matematika minule zklamala, je 50% vždycky každou hru. Máme
6 rejků a vždycky jsou 3 rozdílení draci každou hru. Mm-hmm. Je to tak? Potvrdíš to jako ten lepší matematik. Mělo by to tak být, Tome. Nechci jako zase nějak přehánět a dávat za to ruku do ohně, ale zní to smysluplně. Zní to logicky. Tak to je dobrý. No každopádně Entropic dál v plné pohodě. Dominujte early game, 2300 goldu a Diany zatím nenašli vůbec nic. Jo, jako Drake je pěkný, ale když pak vidíš tu Ashku, co vede o 1300 goldů, teď to strune možná trochu přepísk. Mm-hmm. Tradí teda svůj flash, nebo pálí svůj flash. Tohle je fajn pro DNA a možná trochu zbytečná agrese od Strodeo. Nám teda ten flash nezmyslel na tom hudu, nám asi trochu zamrzl hud, se koukám. Tam to byl flash za flash. Takže byl to flash za flash, mm-hmm. Já jsem se právě to koukal, ale jo, Strodeo flash za Vašku. Jo, Vašik taky flashoval, ale Strodeo měl tu poutovou reakci po tom, co se teda trošku vytáhl. A Entropic tím možná můžu ztrácet i Spookyho. Spooky má ale flash, nebyl jsem si jistý, jestli tam taky není nějaká chyba v tom hudu. A Diany by chtěli pokračovat. Tahle situace vypadá o něco lépe než ty předchozí. Spooky nemá mnoho životů. Uvidíme, ale jestli se silným robokopem tuhle situaci hrát můžeš. Teleport dozad. Teleport ten Entropic, tohle může být hodně těžký pro Diany. Vašek, ten dostává úplně všechno, to CC. No to ještě aspoň něco málo. Trade za Denika, ten by šel, tady silný robot, který tam naskočí se svou ultimátkou. Maokai Airlines, Spooky v té backline, ale zatím tam zůstává sám. Robo se snaží domlátit aspoň velkoma výměna. 2-2 Entropic, ale mají převahu na životy, takže můžou chaseovat dál a můžou domlátit ten zbytek grabíku. Jo, tady si byl schopný udržet dostatečně dlouho naživu tu rel, aby ti koupila ten čas. A napadalo do ní třeba spousta ultimátek a díky tomu Entropic nezískávají až zas tak tolik. Jeden spodní hud je freeznutý, takže z hlavy je to 3-4 na killy, žádný jiný nepadl. Mm-hmm. Ano. Budeme tomu věřit, Robocop získá jednoho grabíka, jeden tam ještě zůstane, máš 2 minuty na to, aby si ho pro sebe ještě securenul. Staník hodně rychle na bot lane, už loupé nějaký ty pláty a teďka odpověď teleportem od jednoho z hráčů, je to Robocop, který bude čistit tuhle vlnu. Mm-hmm. Jo, to je velice, velice slabá cena útěchy pro Staníka na té botové věži. Zase DNA. Z tohle kombosti by chtěli teďka ty fighty vyhrávat, brát ty objektivy, což jim v případě tady těho garbu ani nepodařilo s tím Drakem, ano. Ale je potřeba hlavně dohnat to zpátky na goldy, protože ten deficit se nám bude držet asi podobně, možná trochu narostl třeba na nějaký 3 000 goldů. Ale pokud seš rád v tom fightu, že to byl trade 2-2, mohl jsi ztratit víc hráčů, tak to jsou velice špatné zprávy pro DNA. A za mě už v tuhle pozici, vzhledem k tomu, jak dobře zatím hraju Entropic, jak známe celého splitu, jako čekám, že budou dobře hrát i zbytek téhle hry, tak se ty vrátka k Nexusu týmu Entropic pomalu, ale jistě uzavírají a na mě se už musí dít zázraky. My jsme teďka opustili hud, jdeme zpátky do toho normálního layoutu, můžeme se podívat, kdy ta výhoda, ta se udržela na dvojce. Velký nákupy třeba pro Strodeo, ten už je na Krakenu a víme, jak velký nárůst síly ta Eška s tím Krakenem má. Jo. Strodej včera měl poměrně velkou výhodu a teďka na té Ašce s hodně rychlejším itemem než Denny. To bude bítičko první pro MFku. Mm-hmm. Vypadá to tak. To zní zajímavě. V jednu chvíli, a to myslím pár let dozadu, jako třeba 6-8 byl BT Rush, ta cesta pro Marksmany, ale to byl poměrně jiný item a jsem hodně zvědav, co to tady má za úlohu, jak to bude vypadat. Solidní damage, ale teďka ohrožní, protože Spooky zapl kořeny. Jo, body block, ten snare projde, ale Vašek inkasuje všechno to poškození a nemá tady vůbec žádnou šanci Denny. Se musí stáhnout DNA, po něčem pokukoval, protože věděl, že Strode je stále bez svého flashe, ale jakmile Vašek nemá flash a Jejky a Strode tam má svoje 2 supporty, což jsou Spooky a Denik, tak na Strode se prostě nedostaneš a ta Ashka s Braumem to prostě jenom roztřískají. Jo, přesně tak. A Denny, ta pozice s tím bulletimem je vždycky hrozně těžká. Tady Spooky díky Phase Rushi utekl dřív, než pořádně dostal jakýkoliv damage v tu chvíli. Denny nedává vůbec nic a tvoje marksmanka je nepoužitelná, že jo? Takže znovu se nám tady vrací ten pick a možná opravdu přehnaná paranoia z tohohle picku, který včera Entropic byli takhle ochotní ukázat i na té support pozici. Drak alespoň jako výměna nejspíš pro DNA, protože počítá se. Entropic vezmou Heralda, tam to nevycházelo na oba dva objektivy a 2-0 na draky, možná zázrak. Jo? Máme teda Hextech Soul. Včera jsme měli, Tome, 3 čistý Infernal Souly. Tyjo.
A ten čtvrtý drak byl taky Infernal, nebo ta Sula byla taky Infernal v té čtvrté hře, akorát nebyla clean. Včera to bylo hodně speciální, tak snad dneska bez Infernal Sula ideálně další týden, nebo i tenhle probíhající týden bez vedra venku. Mm-hmm, jo, to snad jo. Já kdybych tady včera byl, tak to bych se asi zbálnil z toho počítání těch plamínků a kdo jich kolik sbíral, protože já miluju ten Infernal Rift. Hruza, no. Takže to by mě hrozně bavilo, a to by mě šla hlava, by se mi zamotala hlava už. Hlavně když to tam leží na zemi a oni to obejdou, tak tomu by to nedá. Tak mám chuť tady rád pěstí prostě. Už to schytalo pár věcí. Co Manny? Manny hodně daleko na tu play, to se naflashováno, nestíhá reagovat, nestanutej Vaškem. A nakonec Jake získává tenhle kill, tohle už je fajn. To tam mid lane, zvládnou ten trbek nějak propušovat, vlnu tam ještě neměli připravenou. Dobré doky na sajdě, Dene jenom, vole tam ještě nemá ready, ale ten by se nemohl být zablokovaný tím unbreakable. Ta vlna je malinká, Dianne odnáší první kill. Asi první situace, o které můžu říct, že je jako čistě pozitivní pro Dynamo Cloud za celou tuhle hru. Mm-hmm. Přesně tak, protože teďka máš pozici na Rift Heraldovi, který teda nakonec nepadl pro Entropic. A možná budeš schopný z něho něco získat, velkomu, ale ten stále je na top lane. Budeš radši v tuhle chvíli brát ten damage do věže, než neutrální objektiva Rift Herald. Teda zase zpátky resetnutý a Manny je zpátky na mapě. Jo, za mě správně jako odjený, vzhledem k tomu, že nemáš real flash, nemáš real ultimátku. Mm-hmm. Jak chceš ten fight připravit, tak jenom si řekneš, OK, ten objektiv máte, ale my máme kill a nahytujeme aspoň trochu side in, že DNA zároveň ani nebojovalo tu vizi, takže teď by tam šlo na slopo. Možná, kdyby se tam Jake jako uchomítl a smitl to, tak se nejlepší šance na stínutí toho objektivu. DNA ale vidí šanci na Denika, takže daleko velkom se potká proti Robovi Manny. Proti do toho fightu Jake už ztratil většinu životu bullet time, je docela solidní. Trochu polektá spukuje Manny, ten já na Denem, pitu, fightíme s Trude, získá ten první kill, ten je opětován naspět. Co Staník, ten by mohl smazat aspoň Denika. Robo roztáčí svou ultimátku, ale těch životů mu nezbývá moc. Staník trefí ty chainy, solidní heal, ale nakonec ten double padne teda pro Vaška, co Manny proti dvěma hráčům s tím Korkim. Vašek se schával do toho pitu, jenom ten stun. Staně kolik poškození má, prokne ten sigil, co ta distortion tu Manny přeletí se svou Valkyrou. A dosti vyrovnaný fight, 5-4, o něco lépe. Pro Entropic Objective jde taky do jejich rukou. A na to, jaký to byl setup, na to, jaká to byla pozice, jak moc prohrávali, dejli pořád hodně pěkný fight. Mm-hmm, jo. Pořád tam byli schopni se dostat a jde vidět, že Strode úplně nevěděl, kam se vydat z tohle místa. Z jedné strany mu to uzavřel a Denny, na druhé je Jakey, na třetí Velkom a Denny byli schopni dát ten commit směrem na tu Ašku a ten nejnafiděnější člen takhle týmu Entropic padl hodně rychle. Mm-hmm. Jo, tohle se podařilo, takže dobrý uvědomění od Denny, že Strode bude mít těžký z téhle pozice nějaký vlíc dven, dalo to nakonec život. A když Denny ztratí objektiv, tak jo, našli dobrou šanci na fight. A i když samozřejmě Denny se chce dostat do toho vedení a využít tu midgame sílu té LeBlancami s Fortune, že by chtěl mít dobrým spotu, tak i 4-5 z deficitu. Takhle vemeš a Denny ku podivu jako ještě bojují nejlíp, jak to jenom jde. 8-10, už jenom to, že si dal 8 killů proti Entropy, kteří hráli velice klinicky čistou early game. Mm. To je docela fajn, jako DNA hrál trochu včera League of Legends. Mm. Mm. Proti týmu Brujo, takže určitě tady je zlepšení, otázkou je, jestli tohle zlepšení může v nějakým vesmíru stačit. Denny vezme první věž pro svůj tým, je to instantně vyměněno na botu, ale samozřejmě nějaký peníze pro MF v tuhle chvíli nejsou vůbec špatný. Staník, ten se snaží bránit midlane, ale nemůže si to mít úplně jednoduchý. Bez Trode na dvou itemech. Extrémně nafíděný stále. Koukám se na ty flashy a myslím si, že Vaskerovi by mohl ten flash nabíhat včas na toho Drakea, když ho Strode ještě nebude mít, protože Vasker flashoval na top lane po Manem. To je něco, kolem čeho by DNA mohli hrát. Mohl by to být Hextech Soul Point pro ně, takže možná šance pro DNA zkusit to hrát u toho Drakea, protože tam nějakou solidní vizi a pak zase nějak takhle chytit Strodeho, Jakey hodně daleko. Musí to prostě otáčet, dobře namlátí Strode mu a možná by ho tady klidně mohl dorazit bullet time, ten neprojde skrz to unbreakable, Strode přežívá, Jakeyho to stojí život, než jeho stane flashovanou, ale Winter's Bite jde vedle, útočka do Denika, ale tady není zatím úplně dost poškození, Staník společně s Manem, to brzo připojí Manem s Valkyrou hodně agresivně, ale na tady zbytek týmu Strode se rychle vydal do báze a s plnými životy bude pospíchat zpátky za zbytkem svého týmu, ten drak je akorát za 20 vteřin. Mm. To by Jakey i skrz ty X-gate asi neměl stíhat. No právě, já ještě tady přijdou nějaký ty resety, Manny si hraje se svými soupeři, Manny taky extrémně nafíděných, taky na dvou itemech a Entropic jsou schopni zahánět své soupeře, mezi tím se jim vrátí support a
No, Strode teda našel kulišárnu. To se divím, že to Staník si myslel, že hnedka někdo vyskočí za Strodem. Nejspíš, dostane si sít. Pochopitelně. Ale tam nikdo nebyl. Pochopitelně. Takže velká škoda pro Staníka, který tam pak ještě vrátil s tím do toho, že byl jako, že jo, vlastně já jsem třeba tady mohl zabít Strodeho, nebo spal k mu bariéru. Já jsem měl Staník teda chainy a proknit jeho sigil. Jaký tady nakonec je, docela včas, bude to hrát. Nemá flash, nemá jak se tam dostat, musel by nejprv. Je to dvojitý Včko, pak by mohl dešovat. Takže teda těsně ještě Entropy. Urvali ten objektiv. A DNA se musí spokojit se ztrátou Drakea s tím, že odevzdali jeden kill. Velká škoda, protože Vašek nevím, kdy mu přesně nabil ten flash, ale nebyl ready, Strode ještě bude chvíli bez flash. Strode hodně riskuje, nebojí se. Poslední hra v základní části, takhle rozlučková, potenciálně rozlučková pro tvoje soupeře, kompletně se splitem a z tohle sezonu až do Vintru, pokud by si byl schopný vyhrát. A rozehraný to rozhodně máš dobře. I přes všechno dobrý, co jsme od DNA viděli, stále prohrávají o 4000. A nějaký drobný k tomuto je výhoda sektoru Entropic, že jsou většinou schopni udělat hodně věcí, hodně práce, zároveň padají tam midlane, to se konečně povedlo. Entropic o nějaké té době a Staník možná úplně nechtěl jít do tohohle tradu proti Robovi, naštěstí sám pro sebe je. Staník na Leblanka je schopný se bez nějakých větších potíží potom přes svůj ult a distortion stáhnout do bezpečí. Takže by teďka šel dopředu svým dvojitým V a Robo našel ten all-in. Jo, Robo bude mít 50 Fury, půjde do té správné Leblanka, ještě jedno kvéčko s flashem. To postačí, ale se Staník nepohlídal a Robo běkne, bere pěkný solo kill. Takhle na sidelince, zase nějaký extra goldy a Entropic potom. Když jsme tady mohli chválit Jany za to, že z toho deficitu bojil se pěkně, tak ten deficit stále roste a teď už je to celých 5000 goldů, ani tu XXL pointu nemáš a když Jany teda získali dost víc skrů, než jsme čekali v jeden moment, tak stejně to vypadá dost bladě. Vypadá to stále slabě a teďka přijde ještě k tomu Rift Herald. Asi by to neměla být věž, tady bych si typl, že Danny bude s Vaskedem schopnej ubránit. Ne ten charge, ale samozřejmě nějaký další potenciální push. Co, ale na midu, tam to možná tak světlé pro DNA nevypadá. Tyrovek obráněná společně s teleportem. Strode, ten musí ven se svým flashem už. To je pěkný zisk. Pro DNA, něco DNA neinvestovali žádný svůj flash na Strodem. Je teďka jenom prostě obrovský terč, který za těch 5 minut musíš perfektně trefit. Jo, přesně tak. A Strode teda hraje mírně zahranou dneska. Není to takový to čistý balancování, co od něj často vídáme. Dneska je to mírně horší. A párkrát už na to doplatil. Většinou, ale teda tím flashem, ne. Většinou svým životem. Je to tak. Jde vidět, že Eška není úplně Strodeovčem, že jo? Je to něco, co Entropic zatím jako určitě takhle zapojují do svého playstylu. A že Strodeo známe spíš na těch čempách, co můžou skákat, co můžou vyberat svoje oponenty. Eška? Ta úplně ne. Ta potřeba prostě ty bodyguardy kolem sebe, pak ten fight může posmurfit, ale sama o sobě to nemůže úplně takhle zkoušet na té midlane nebo vytahovat se někoho hitovat, protože pak se opravdu může stát snadným cílem pro své oponenty. Daniel build teda BTčko do Essence Reaveru, hodně attack damage, teďka nějaký crit ještě, navrch Robo, prokne, takhle demolish a jo, to je top lane, že jo, nejvíc jsme se v ní, nebo já jsem se o ní nejvíc bavil asi v draftu, my jsme neměli moc co říct, ale ta výhoda na CSK hodně solidní, 60 milionů navrch Robo, tak nejspíš brzo bude mít level 16 a Renekton mimo toho silného Korkio s Eškou je taky něco, co nemůžu úplně řešit. Velkou jedna veničce, čankne Roba, ale než by to někoho zajímalo. Tam to hodně závisí v tom matchupu na tom, jestli Robo chce umřít nebo nechce umřít. Ten Kesante sám o sobě kill pressure nemá, to by opravdu Robo musel mlátit do toho Warmogu, rušit si svůj heal přes kvéčko, nepoužívat Slice and Dice, nepoužívat svoji ultimátku a tak dále, takže ten kill úplně možný není. Zatímco na midu, tady by si něco vymyslet dalo. Co šíp, bojo Strode zkoušet nebude. Entropic jsou spokojení s tím, že jenom vyhání své soupeře, že je tlačí blíže té tier 2. Z minutou do draka takhle Entropic berou kontrol nad midem. Jo a DNA teď musí co nejdřív něco vymyslet, protože to by se podařilo dost placeně spálit a ještě flash. Ty jsi se investoval, ani jsi nebyl zatáhnutý do fightu, který by pak mohl být špatný, že? Když tě ta Eška vyflashuje. Jo, ale Aram ale úplně nebude cesta. Právě, Entropic si to moc dobře uvědomují a
trochu, že opouští tu prioritu, víš, že Starosaďka nemůže moc vytahovat, protože by to ještě mohlo nebezpečný. A ten úplně nejbezpečný play pro Entropic teďka může být, čekáme na to, až bude mít Strider Flash. Jakmile Strider bude mít Flash, tak můžu Entropic začít hrát dost jinak. Samozřejmě pořád můžu trestat chyby, pokud jiný budou nějak rozdělení, pošleš tam Aero, ale nějakou takovou fairovou 5v5. Já se možná Entropic budou teď trochu víc vyhýbat, spooky. Trochu dál, poměrně squishy na té Alejandris s tím Varmogem, Unbreakable, znovu zablokuje ten bullet time, teleporty. Ty půjdou, nebo hlavně dozadu týmu Entropic, to je menu společně s Robem, dvojice Soul Laneru, kde by se tady mohla posílat na DNA Spooky, ten se dohýluje s tou Varmogu, když ztratil hodně životů, tak to nemusí vůbec vadit. Entropic pokryli svého junglera, ten se ztratil Flash a teď už půjdou startnout Drakea. A chybí ti ultimátky a chybí ti dost možná životů. I Staník. Minimálně jeho životy a DNA to musí hrát ve čtyřech. To je hrozně riskantní, DNA to zkouší na Denika, Vašek najde frontline, ale Strode, ten může prehitovat v tu chvíli menu. Je na flanku, Entropic, by měli tenhle fight naprosto zničit, možná Roba to bude stát život, ale nejspíš ani to ne, jasná záležitost, tady DNA už hodně zoufale šli do toho fightu, řekli si teď nebo nikdy a nevychází jim to Entropic, vedou 8000 goldů a k tomu Drakeovi se nabídnou nejspíše Barona. Tady to cítili, DNA poměrně jasně a to tak, že potřebují získat ten soul point, aby potom získali soul, jinak ta hra pro ně nebude hratelná, ale samozřejmě ve 4v5 situaci. Ti to prostě vycházet nemůže. Na botu aspoň Denny vezme nějaký objektiv bounty, ale to málo vzhledem k tomu, že kromě draka Entropic si nabídnou Barona. No teď už se opravdu musí doufat ten zázrak, protože Entropic přes tam nějaká malá kepka byla, Astrode možná někdy přijížděl jako na mid lane, ale pořád to i skrz těch 8 killů vypadá jako hra, která je prostě v režii týmu Entropic. Arrow ještě proletí na bot lane, který mohl takhle zastavit nebo zkomplikovat ten push a Robo klidně mohl brát kill na té zkušené LeBlanc, kdyby Strode samozřejmě našel ten stun, takže tam ještě trochu hrozilo Staníkovi nebezpečí a Entropic se půjdou nakoupit s tím Baron buffem, tam cinklo skoro 10 000 goldů vedení. Tři itemový marksmeni, už nějakýma komponenty k čertých itemu. Renekton, který je ten Jackshot, tak už bude mít tu armoru, Magic Resist, už jenom co potřebuješ. A tady by to, tady vypadá, že to opravdu není o čem. Teď je to jenom hra, kdy Entropic hrají sami proti sobě a stačí, aby si nehodili klády pod nohy. Jo, už se to blíží. Ta 14-0, ten čistý split. Minimálně ta základní část pro Entropic je na dosah ruky a DNA musí najít něco zázračného. Pořád je tam to kombo, kdy Real může chytnout všechny hráče, Denny to posprejovat svým bullet timem, ale to by opravdu musela být ta úplně nejlepší situace, co jsi kdy viděl. Vlastně něco možná teďka hledá, ale úplně nemá. Prioritní cíl Staník, ten je vidět na míle daleko, ten nemá úplně šanci. A ale LeBlanc tuhle hru úplně nenašla value. Takom se vůbec nebavíme, nebych mohl hledat i kill. No může. To je jedna V1. Za malou chvíli. A DNAčka mají hrozně moc problémů, co musí řešit. Nemají jak engagenout, ten engage musí na Ešku, aby ten fight byl aspoň hratelný, ale ty se tam nikdy prostě nedostaneš. Zvlášť, že Strode má ten flash advantage oproti Vaškovi a Vašek to je jiný pramání, kdy TP flank, ten by mohl možná něco najít. Jake je na Strode, ale ten zvládá Kajti zabije Jakeho ještě předtím, než ten fight pořádně začne. Strode musí vyflashovat ten bullet time. Staník nejde na nějaký velký damage. Už je tady Roba, je pokryl zbytek svého týmu. A prostě půjde po tu věž, Roba to vůbec nebude zajímat. Meny dokončí tu tier 2. Je to může veselo domlátit, hleda, že by mu to velkom ještě trochu zkomplikoval. Meny se musí stáhnout, ale postará se odvažka. Robo, ten je nesmrtelný s tím redaktorem, nemůžou DNA vůbec nic udělat. A vypadá to, že Entropic by tady měli zvládnout jít ten perfektní split v letních Mastercard pod Masters. Je to jenom Danny a Staník. Máš mu na midu, máš mu na botu. Entropic se proto půjdou. Ty recall teďka hrají proti DNA. Staník ještě není v bázi. Bude potřebovat čase dohýlovat. Teleport na druhé straně k dispozici není. A Entropic, neříkej, že ještě neporazí své soupeře. Ty věže jsou obě dole. Stačilo komitnout, obětovat pár hráčů. Ale Entropic chtějí hrát na lepší KDAčko, spooky zažené Staníka a ještě jeden fight dostaneme tedy. Jo, tak Entropic to ještě trochu pofarmí, poslední statistiky před koncem základní části, ale a bohužel ta šance byla, ale zase takhle to bude jako pěkný čistý od Entropic. Baron na tom teďka nebudeš mít 3 minuty, ale vzhledem k tomu, že ten Nexus je open, napadly dva nebitory, jako opravdu nepotřebuješ Baron powerplay, abyste ale potřebuji močoval hru. Denik, ten je až moc senky, tomu DNA můžu mít co odhlavněné, jíky společně s Vaškem. A Manny do toho ještě nachází Dennyho, ten určitě umře na botline, tak to samozřejmě nebylo pěkný pro tuhle Miss Fortune. Jo. A teď Entropic možná může úplně vyignorovat ten top a prostě tam proběhnout. Tak Denny, že on, ne, že by měl špatnou hru, ale reálně nemá s tou MF-kou co udělat. 0-2-5, skoro kdy prostě moc neumíral, ale
moc impactu a damage taky nenašel a Entropic to teďka budou využívat. Spooky je sice zaengageován, dostává damage, ale i tak tohle početní převaha. Možná Spooky by mohl padnout, to se sice počítal, ale zatím Manny je schopný skoro dorazit Velkoma. Robo se taky připojí na tu party a takhle se tam sekl Velkom společně s Vaškem. Teď už to můžeme oficiálně říct, Entropic jdou na 14-0, perfektní split. Mastercard Mall Masters v létě a hezká třešnička. Na tom Dortu Entropic byli schopni přehrát každého oponenta tady v naší první lize. Rovnou dvakrát nestratili ani jednu jedinou mapu a teda s tímhle krásným čistým štítem ukončují samozřejmě vítězí celou základní část a můžou být pyšní na to, co dokázali. A Dieny nezvládli ten zázrak a stanou se teďka největšími fanoušky OGC Sigma a Olomouc a budou doufat. Nebo ne Sigma Olomouc, jenom OGC Olomouc, že jo. A budou doufat, že porazí v tom třetím zápasu tým Parakeet, protože teda tam by došlo k tomu srovnání a to by se DNA úplně nelíbilo. Každopádně gratulujeme k Entropiku, zase poměrně solidní hra, že jo. Jsou tam věci, které mohly být lepší, ale zase to byla jedna z těch her, kterou řadím, že tady úplně nebyly v ohrožení. Jo, právě tohle byla jedna z těch kontrolovaných her týmu Entropic. Draft, kde prostě měli to možnost otevřenější, DNA tím měla hodně svázané ruce, občas něco málo našili, ale prostě to nestačilo. Entropic teda na 14-0, DNA, ti teď budou muset čekat na výsledek toho třetího zápasu a budou doufat, že OGCčko zaskočí. Parakeet, my si teďka ještě dáme rozhovor, analýzu a jako druhý zápas dneška nás bude čekat Brut proti SUB. Brut pořád bojí o druhé místo proti Unity, takže pro ně je tohle taky důležitý tady urvat výhru, ještě si dát tu šanci skončit na tom druhém místě. Díky za to, že koukáte, krátká pauza, za chvilku jsme zpátky.